zkratka slovíčka těžko vyslovitelného otorinolaryngologie. Znamená to ušní, to je to oto, rino, je nos, laryngologie, zase to znamená hrtaná, my se tím celý krk, takže ušní, nosní, krční lékařství. Naše oblast zájmu je tedy právě v těchto oblastech, takže uši, nos a krk. A to ten krk spíše vpředu, protože krční páteř třeba už naše není. Oddělení se stává z ambulantního traktu, včetně audiometrie, a z lůžkového traktu. Tady máme 15 lůžek, která můžeme kombinovat mezi dospělé a dětské pacienty. Těžiště naší práce v podstatě je na operačním sále, kromě toho standardního spektra výkonů, která provádíme ve shodě s ostatními okresy, tak poněkud více se zabýváme operacemi zevního nosu a takzvanými rinoplastikami, zejména tedy těžkými poúrazovými deformitami, když má ten dotyčný třeba po nějaké zlomenině, autohavárii a podobně, křivý nos, tak se snažíme napravit do fyziologického tvaru. To je snad věc, kterou bychom mohli nabídnout lehce jako nadstandard.